Yo, buddy. You could try to play, but you're never gonna buddy. Buddy. Tar? Já, ale Pavel to nestihl. Já jdu vyměnit rychle žárovku ještě. Neříkej také slova, jo. Už to jde? Jo. Co to musí říkat? Dobré, jdu to vyměnit. Čau, Tečet, kdo tady je první dneska? Že by Kuba nebo někdo jiný? Yo. Čus. Čau. Staně už je tady taky. Jo, vidím na Discordu, že jo. Prý. Já nechci pít v týdnu moc. A už dvě pivka, víš jak. Má pivka, jo? Jo. To bylo už jako dvě soby. Celé balení. Celé balení si koupil, no. Jo, tak. A ty? Já jsem si nekoupil, já jsem mu pak psal, že si nemá kupovat. Ale toho ne to. To neodradilo. Ano, neodradilo, to je to z toho. Co? No, že dneska bylo docela pěkně, ale to jsou... Jo. Co jsi slyšel, toho neodradilo, říkám, už jsem jo. Připojil se na sandu. Jo. Vstane mi dá pak moda. Pion Pablo píše, pitej Žoťas. Já nevím furt, jakého myslíš Žoťase. To se mnou hraje Krpo a... Zap. Takže žádný Žoťas tady není. Žoťas? Žoťas, no od ne. Od starého to, ne? Od starého Žoťase syn. Žoťase, asi jo. Tak, vypínám to. Auto aim. Obrazovku. Přesně. Tak, jdem na to. Měl jsem aim laps za play. Jo, zkoušel jsi, jo, trénoval jsi. No. Dneska mi vyšel Litvinov asi, doufám teda po dlouhé době. Teda. Jo, Litvinov hral. No, čtvrtý, nebo se respektive šestý zápas. Mm-hmm. Ale už to bude 4-1 na zápasy s Kometou. Jo. 4-2. A vedou 4-1. Nice. A Třinec prohrává s Budíkama. S kým? S Budíkama? Jo, ty Budíky jo. Jsou našlapané teď, ty jo. No tak já myslím, že první dva tak zápasy jo. Vyhráli Třinec, že vyhrávali 2-0, nebo 0-2, a teďka mm-hmm. Třinec vede už 3-2, takže on vyhraje teďka a Třinec jede dom. Jo, tak to je hustý, ne? To se nečekal. Prý Žoťas je za PP u mě. nevím, proč si Žoťas, no nevadí. Jsem Žoťas. Žoťas. Ještě nejsi připojený na Staňovi. Žoťas nejsi připojený ještě. Jsem Žokej, možná. Žokej Žoťas. Jo, no, Výšku bys na to měl.
A tak to titul s tím nic nemá společného. Dva lidi sledují, kdo je ten druhý? No, musí být malej na žokejství. Malej a hubený. Ty jsi nepochopil moji protivtip, myslím, titul jako výška. Jo, takhle. A to je akorát zhodím koncept nějakého e-mail, ale jsem už tady. Tak, připojit se na krpasy. Jinak kotulis nepoužívej zprosté slova v chatu, jo? Protože já ti to budu mazat za ty zpravy. A však Staňa hned přišel. Říkaj, kde je Pavel? Říkáš, tady není. To je buzi. První slovo, ale víš jak. Já se nevím, že to už nahrává. Říkám, jo, díky, super, dobrý začátek. To už taky úplně nepouštěl. Uvidíme, no. Tak. Když tak veškerá práce, která se teďka děje na mém profilu, tak bude vníveč. Hej, tři lidi sledujou a prostě nikdo nepíše do toho chatu. Že? To jsou úplně hrozní lidi. To jsou hrozní lidi. Musíte, aby prostě napsali čau, čau, jak se máš a tak. A musím se jich ptat, já jak se mají. Já bych se jich zeptal, jak se mají, ale nevím, koho se ptám, víš jak. No a počkej, a ty když dojdeš do obchodu, tak se taky díváš, no když se zeptá hnedka prodavačky, jako co by tě doporučila, nebo se jenom podíváš? Ne, jenom se podívám. Vidíš. Čau Kuby, dneska jsou ten náskok, takže dám dvě hry, že chci vidět win. Musíš zaujmout. Uh-huh. O tom ti napíšu, čau. Já. Kuby, zkus prosím tě ten příkaz, dej... Trvalý. Na to se to opatilo. Pošlem účet. Dej vykřičník a napiš watch time. A pošli to, tu zprávu, jestli ti to ukáže, kolik sleduješ. A jestli ne, tak to budu muset spravit. Já jsi vyzvedl nějaký odměny toho, z mobilního Warzone. Já tež no. Akorát dneska jsem chtěl hrát, ale... Když jsem viděl nějaké videa, jak to hrajou na ti lidi na těch ovladačích, tak jsem to... Já jsem to zkoušel na těch... No tak, kámo, to je extrém, no? To se nedá ani přijat. Ne, ne, vůbec, no. Pánové, chci vidět kvalitní výkon. Tak, jak píše jinak. Pion Pablo. Watch time. Pion Pablo. Aha. To je jenom tady tohle. Zde můžeš vidět, kolik jsi strávil na mém streamu. No neukazuje to Kuby, tak já se tak to musím podívat, jak to funguje vůbec. Nemáš to zprovozněné? No mám to zprovozněné, tam nebyl ani žádný odkaz, jako víš, na ten watch time, že bych ti to měl hodit do OBSka. Takže jsem myslel, že to jako bude nějak automaticky, akorát, že myslím si, že tady tu funkci nebude podporovat YouTube úplně, no, že to bude podporovat jenom Twitch, Kick. Protože vím, že borcovi na Kiku to jede normálně i na Twitchi. No, vypadá to, že máme na to lobby hodně. Jako jsou tady nějací... Jsou tady blázni, no. Pak je tady žonťas. Žoťas. Žoťas, ano. Tak jdem na to. Už se soustředím. Dobře. Čtyři lidi, nádhera. Jo, zkusíme to příště, no, musíme to zkusit příště. Nebo já to pak ještě změním zpátky na to, no. Tak kam jdem?
normální, se neptej. Já, ja, nemám nic, no. Musíme zdehnout. Já mám to, čekaj. Tak. Syn Tristan dává sap. Nádhera. Ale asi to nebude úplně Čech, si myslím. Nice, pěkně nice. Staně. Jo, počkej, jste nahoře? Jo, jo. Bude už tady malou datové zbraně. Tady je Craig nahoře. Vyjeli po laně, jo? Já jsem byl po laně. Aha. Tady? Jo, jsou tam, no. Tady je. Enemy soldier incoming. Někdo dropoval za nás. Andreas Brett. Au. Tady je. Tady za zadu. No. Yellow, stejně. Tady druhý. Ty vole, mať. To 7 lidí sleduje, nádhera. Už začíná být nervózní. No, už to začíná, no. Nevím, kam mám jít. Tam jsou, tam bych nechodil, tam nás bude. Na pláž. Tady bych šel. Ne. Tady je, jo. Má tam bombu. Ach jo. Pan Charlie, nazdar, pane Charlie. Tady byli, no, v tom. To nevidím, teď neslyším. Sedm lidí, ještě para máme fotbalový místo Karlovic či Bruntálo. No, je pravda, že Karlovice by teďka potřebovali pár lidí, no. Potřebovali bychom pár kluků, aspoň tři slušné kluky. A jinak, pane Charlie, kdo jsi, prosím, jako co, jméno, známe se? Tyva, nemá nic tady. Je brutálně low. No tam jdu. Jdu je sám. Já už dostávám zezadu. A kde je? No je za helikoptérou. Je budově malá. Aha, za helikoptéra. Tak. Bomba? Jo, on tam je schovaný, ne? Když si půjdeš do té budovy, tak řekni já... Jo, jsem tam. Tak já skaču na helikopter. No. No dobře, jako, jo? Jo, já jsem zabil, no, ale jdou úplně další. Okay. Bruntal asi taky, když zrušili Bčko, Ačko. Jo, tak ale tam se to dalo čekat, prostě ten jejich přístup, co tam měli prostě v tom Bruntale, v tom Bčku, tak to bylo hrozný, no. Takže tam se dalo čekat, že se to zruší.
A tak aspoň si kluci šli... Par... Ej, nevím, co jim vybral. No. Ale všude tam jsou. Pár kluků šlo aspoň do staráku si zahrát, což je dobře, že aspoň ten starák se zvedne teďka. Takže dobrý. A hlavně ač. Hej, já jsem s tou zbraní netrefil absolutně nic. To je tragická zbraň. Kolik pánů s jménem Karel znáš už roky? No jako nejznámější Karel, který je, tak je Karel Svitak. Neboli Kaja Svi. No tam jsou, a já jdu. Dobrý. Prečo na mě? Jo. Musel jsem tam jít, mě by zabil to prečo. Takže Kaja přišel. No oni jsou na toho loadoutu, no. To je špatné. Hej, oni jsou hlavně všude tady prostě, já nevím kam mám jít už. No abych šel asi. Já jsem. Ten loadout by byl... Hack scary. Tady je brz nahoře. Easy. Kajo, jak jsi to zvěděl o streamu? Na Facebooku? Ty píšiš, že jsi mě nechci. Záda, záda. Jo, typicky české jména, no, to je zvláštní. Taky by mě to zajímalo. Strašně. Jo, super. Tady jsou? Marie Lukas. Hej, s kama, tyjo. Tam. Tak děkuju, Kaj, že jsi přišel hlavně. Dobrá hra. Budeš pak muset Maro nastavit tlačítko na... Jo. Na vypnutí majku. Jo. Nebo ne majku, ale jak to udělat? No to právě nevím, no. To bych chtěl. Abys mohl mluvit... Jo. Pro lidi. Protože když dám ten... No ale nevím, jak to nastavit, no to potom až. No až jasně. Teď to nedám asi. Teď vás budu srát tady tímhle. Ne, mě to nevadí vůbec. No tam je to na nic, když hraješ a soustředíš se a to. To bude podle mě zkrátka na Discord. No, podívám se. Jo. No teď jsi viděl... Pořádný gameplay, no to bylo hrozný, ale jako jinak my máme dobré hry. A jinak kdo další sleduje, napište do chatu, ať vím. 8 lidí, to je dost, tyjo. Jo, určitě budu hrát nějaké jiné hry, no. Plánuju, teďka v dubnu vychází tenis. Top Spin, který dlouho nebyl, takže ten určitě plánuju hrát. To mě vždycky bavilo. Takže tam si založí nějakou kariérku. Pak mi psal kámoš ještě, že mám CS-ko zkusit. Sice to CS-ko moc nemusím, ale... Dáme taky určitě nějaké jiné hry.
Ale primárně prostě hraju teďka s klukama to. Někdy i Apex můžem dát třeba. A ty, Kajo, hráš nějaké hry nebo chtěl bys něco? Co bych si měl zahrát? A jinak, co jste dneska dělali, Pavle, se Staňou? Já koukám na to, ještě na to Jo, videjka. koukni, koukni. Dobře, tak doufám, že z toho bude pravidelný sledovač, budu jenom rád. No, dá se to nastavit asi přes Discord, že se dívám tady. Jo, dá se to? No já většinou začínám streamovat vždycky těch 19:30, víš, až okoupu malého, uložím ho, přečtu pohádku, tak... Tak... Dítě. Ano, přesně tak. Paní je tu? Jo, je, asi. Ale nemluví. Ne, tak není. Je AFK. Malý malého, přesně. No za chvilku bude větší jak já. Tak v 6-7 letech si myslím, že bude větší. Myslíš, že bude vyšší, jo? Tak on bude podle mě jak Míša, jako vysoký. On bude po Míši a po... Po jejich genech. No tak, no jako asi z té strany. Po tatovi. Celý tata. Mišin. No, Miše je vysoká? Jo, je. Je. Jak jalovec. Ona je podle mě vyšší jak ty. No, tak z vás prde jako. Já si myslím, že jo. Tak to není tak vysoká. Mě říkají, že má 170. Kolik měříš? Kolik měříš? 173. Kolik? 173. Kolik? 173. 173, no, takže stejně velcí jste. Ano, já mám 174. Kajo, neznám menšího fotbalistu jak je Mara, no ale neznáš fotbalistu, kdo má také lítka ani. Tady letí borec? Je u nás, jo? Nahoře. Tady letí další? Ne. Nice. Jo, jo. Ja. Nemá nic. Skočil dolů? Bacha, airstrike na nás. Schovejte se, jo, když tak. Jo, po mně lítka vejška, tak přesně čistě okazovou jedenáctku. Záda, záda dostávám, hodně. Záda. Jo. Jo, tam je bude záda. Jo. Střílí dobře docela. Jdou dolů. Jo? Nevidím. Tady v té budově jsou? Tady byl u auta.
Byly dva, jo? Zada slyším někde. Tady? A tady další. Je crack, nemá nic. Je down. Je down. Dojďte ho, když tak. Nice. Já nemám náboje, já bych potřeboval náboje. Tady u mě? U tebe co? Náboje nebo vodec? Vodec. Tupaj tady? Počkej, tady jsou náboje, takže já jdu nahoru. Dostal. Nice. Je crack. Pojď tam čumí pro mě. Z boku. Je crack tady, jo? V té... Zelené. Bude padat loadout, no. Já tež nemám. Můžeme jít na shop, máme prachy. Ne, já jsem, jo tak hoď, já jsem koupil munition, totiž. Tak já mám taky armor. To něm vyhodí, nice. Ne. Zkusíme loadout? Matá, schovat se. Lidi. Nad náma. Jeden skoro křupej. Jo, tady je. Nemá nic. Tady je. Krek, jeden. Tyvo, druhý taky byl ne. Ach jo. Tam byl dva, no. Jo. Staně je furt tam nebo jinde? Šel jsem na ten barak naproti. Je ten loadout? Tady jsou furt. Jako, mám jít za váma, nebo mám jít zkusit ten load? Hej, asi jak... No, jít za vědí. Damn. No, jdu zkusit ten load a řeknu vám. Je okej. No, je to na takém blbém místě, no. Někdo drpe? Nás? Jo, tady. Označený, ale letí tam na ten barák, no. Jsou na tom baráku. Nic jsem ale dostal, já nemám munici. Dostanete se ke mně? Asi ne, že? Tady u nás. Jako zkusíme, ale to ano. Vy mě možná zvednete, Pavel. Tady u mě. Právě. Já zkusím spadnout dolů, tam Mary. Už jsou tady aj u mě, jo, dole. Jo. No, máme do co chvíli. Mají loadoutový zbraně, to je...
blbý brtit doma. Nevadí. Nebudu teďka moc střílet? 8 vteřin. Ten loadout je nahoře, nebo kde je? Kde to je? A jo. Nahoře. To vezmu. Tak. Jsem to slyšel. Jo, určitě, Kao, dívej se na fotbal, však jasné. Co tam nahoře, jo, furt? Aha. To plát nějaký. Platina? A můžeme jít na shop koupit ještě tak něco. Tak do toho ještě 5 lidí, napište do chatu něco. Ať je o čem se bavit. Kde je toto? Kde? Jo, to je ta velká mina taková, když to pustíš. Jo, tam je celý tým. Jsem dead asi. Nad náma, jo, jsou brci. Jo, jo, tady jsou. Jeden down? Já jdu na mě. Ne. Ježiš, to jsou hrozné hry, ty vole, já jsem tragický dneska úplně. Loadout tu leží, jo, tak takže tam nejdem už. Loadout tu jsou borci. Já jsem ho trefil. Znova. Tady. Tady jsou borci. Jako tady už je to těžký něco vybrat, no. Jako tady u mě je to čistý, no. Dole, nezabíjí pary. Kde je dole? Jsem tady u tebe dole. To nevyhodí z shopu, že? Když mě trefí. Plusová, no. Plus 18.
kde je to tlačítko na tom Discordu, si říkal? Ještě jsem se nedodíval na to videjko. Já, já, tak to kašlem si. Jenom, že to nastavuje v Discordu. Já, já. Tak zapínám. Můžeš na to? Můžu, no. Počkej, tak já to vypnu tu hru. Ať si to můžu nastavit. Dáš nastavení. Počkej. Nastavení. Aha. Zvuk a... Klávesové zkratky. Aha. A dáš tam, buď to máš, jestli to máš takový žlutý ten rámeček. Dokud je pevný viditelný klávesový. Jo, tak přidat klávesovou zkratku. Aha. Čpěn, dokud je pana viditelný klávesový zkratku zakázán. Nepřirozené a push to talk, ne? Asi. No, jde ti to tam, jo? Jo, no, ne, push to talk, ne. Ne, push to mute? Dej si to push to mute, jo. Jo, push to mute. A mám si dát nějaké... No, vyber si něco. Počkej, zastavit, jo, jo. No, co si to dám, ty jo. Jaha. Kud si ti jde třeba zamáčknout kolečko, nebo něco takového. No já jsem si dal, naho jsem si to dal. Počkej, zkusím to, jo? Mhm. Slyšíte mě? Aha. Jo. Tak to nefunguje. A jsme zase. Zpátky. Furt tam vidíš, a te, tam teďka mě zkrat. Slyšíte? Furt? Ano. Tak na to poznáš, když zmáčkneš to tlačítko, jestli se ti vypne mikrofon, kdyby na Discordu. Na tom, ten křížek. Tak ale počkej. Co jsem chtěl, no. Je, že když si dáš znova ty klávesové zkratky, tak tam furt vidíš to žlutý, ne? Dokud je pan viditelný zakázán. No, takže tohle musíme aktivovat. A jak to aktivujeme? Nevím, mám to tady na zeleném. Auto-activate. Yes, úroveň 2, zůstávám tu, to je dobře. A jak hrajou ti Češi? Máš tam, no, no, máš tam tuto push to mute. Mm-hmm. Ne, já že vím jak to je, to je, musíme to, to je jinak se to jmenuje. Aha. Že push to mute je, když budeš držet to H, tak ti neusíš mě zkus. Počkej, tak když dám push to mute, dám H. A mám ho držet, jo? No. Slyšíte mě? Jo. No, to držel jsem ho. Sakryš. To jsem vypnul zvuk snumení slumit. Přepnout streamovací režim, přepnout překrytí. Ne, to ne. Já počkej, zkusím to, já se to zkusím nastavit. To je taky jedna možnost. Dám push to mute, dám tady toto. No push to mute to není, protože to je to, co, to je to, co jsem říkal já, že teď to zkouším a když držím do tlačítka, tak mě nejde slyšet, takže to bude něco jinačího. Takže znova, klávesové zkratky. A není to push to mute, ale bude to... Co dám? Slumit. No, tak my nevíme, jestli... No, jestli, já si to kontroluji na tom Discordu. Je to...
Stlumit. Je to stlumit? Tak počkej. Takže přidat zkrátku stlumit, jo? Stlumit, lomítko, zrušit stlumení. Jo. Zkrátka. A musím to držet, jo? Ne, stačí, když to jenom zmáčneš. Slyšíte mě? Jo. No, tak to nemůžu. Tak. To musím držet, podle mě. Ne, tak teď jsem to odzkoušel, máš akorát podle mě. Zase musíš spustit Discord jako správce. Takže to mám vypnout a spustit Discord. A nebo když dáš jenom escape, dostaneš se zpátky. No má do toho. Ne, no, tak já zapnu Discord takhle. Že mě to funguje jako. Spustím ho jako správce. Co to vypadit je s čím? No vypl jsem Discord, no. Tak mě slyšíte ve hře možná. Však to nevadí, srdce na to, vole. Ty vidím tady na Discordu. Aha, to je zvláštní. Máš to v liště totiž. Pravo, když dáš tu šipečku nahoru, tak tam vidíš Discord. Liště. No, teď mě slyšíte? Jo. Tak to nevím, čím to je. Tak to neřeš, já ti to pak nastavím. Jo. Kašlu na to. Sranda byla aspoň. Je druhá úroveň, zůstávám tu. Dobře, Kuby, tak dokdy tu zastáváš? Do páté úrovně? Aspoň do páté úrovně tu zůstaň. O, další challenge je dobrý skin, docela na to zbraň. Líbí se mi. Další challenge? Jo, když máš challenge... rewards? Máš to pas koukaný, jo? Ne, to je normálně v rankedech odměny. Je tam blueprint na striker. Co? To vůbec nevidím. No když uděláš ty challenge, co jsou v rankedech, tak na, teďka jsem... Jo, už vím. Jo. Počkej, já jsem měl nového operátora. Akorát nevím, co to je za operátor. Já si musím vypnout tu zkrátku. Co se teďka vypínám já? Jo. Ale zajímavé, že tobě to šlo a mně to nejde. No já si myslím, že to je tím, že to nemáš jako zpráce prostě spuštěný. Že mi se většina těch programů spouští jako zpráce. Automaticky. Takže nic na čeho mě nenapadá, že by to nešlo. Jo. Tak. Já chci najít ten skin z toho, z těch Warzone Mobile. A nebyl skin, ne? Ten byl akorát ten... No tam by měl být ten, co je zlatý, tak měl být zelený. Už tam je ten large decal, nebo co to je, ale... Jo, ten už tam vidím. Mám. A nic moc. Kotulis, jak hrajou ti Češi teda, já teďka nemám čas sledovat. Pět lidí a píšu dva. To musí žít ten chat. Jestli tam jsou dva Češi a tři nějací Indové. To si myslím, že by na mě asi se nedívali Indové nějací, ne? Kdyby neslyšeli jako nějaký jako angličtinu nebo tak. Tak chuj. Ha ha ha.
My prohráváme, jo? To je... Cole Bennett. No já tomu sám nerozumím, proč tady jsou to, jako jsem rád, že jich je tolik, ale nevím, jako co si s nima budu povídat. Jako co tam jsou nějací novití? Jo jo, plno, víš, a co jsou sami jako, jako anglické jména, nevím co to je jako. Jsi zaplatil něco. Já? Já ani nevím, že to jde, vole. Tam naklikali. Kam půjdem? Přemýšlím. Tady je zajímavýho. Černá bounty nám pořádně na nějakým no, jako... normálním místě. To tady je bounty na... Jo, půjdem na to, když tak. Hej. Kajo, a s kým vůbec hrajeme? Já ani nevím, že dneska s někým jako máme hrát. Kdo? No Češi, víš? Fotbal. To tak to bude s tím, ne? To je kvalifikace nějaká. No, jako když jsem se díval, tak kvalifikace se... No, jako... Ukrajina. No to jo, ale to, oni budou hrát přátelák, víš? Češi. To tady u mě dva. Tady jsou nahoře. Budou dole. Nice. Chyba jeden. Jednou se zabil, tady, jo, tady je. Zvedám se? Já ti zvednu, Marečku. Já jenom... A, ze zadu, Pavle. Ne, ještě jeden tady je. Před náma, hello. Já se zvedám. Ne. Ty vole. Cože? Nebyli silní. Ne, nebyli vůbec. Ale my jsme byli slabší. Psi vole, to jsou extrémní hry jako. Kde? Včera se tak dařilo a dneska nic. Věra? Včera jsme neměli špatné hry, však jsme měli všechno plusové. No. Ale nevyhráli jsme. No vyhráli? Ne, vím jsme neměli, ale měli jsme všechno plusové, jako hodně do plusu. Jo. Všechno jsme měli do plusu, no. Tak stejně v té první hře měl 430 plus. Jasně, jo. No, tak to máš ty challenge, že? No jasné, no, ale i tak, jako víš. Mhm. Tak jo, s Armenií hrajem. Jo, přátelá gala, že? Kolik to je? Prohráváme, 0-1. Mhm. No, já tu Armenii neumíme.
No vlastně ne, s Albanii jsme předtím hráli, no tak ježiš. Ale Albanie byla dobrá, myslím. Jo, Albanie, jo, ale Armenie je slabá docela. Takže se divím, no, tak Bůh ví, jako tam mi se stará se na to jdu podívat, na tu tragédii. Live sport. Česko fotbal. Program. Sestavy. Jo, tak on zkouší. Zkouší sestavy? Zkouší, jako to je přátel, ale i tak si myslím, že... My jsme měli být lepší. A co Pavel, ten Survivor, dobrý? Jako není to špatný. A Staně, ty se díváš tento rok? Jo, jasně. Jo? No, letos poprvé a zatím. Co dělá naši? Já to jako zatím... A komu fandíte? To ještě nemám, až se ne? Sloučil. Aha. Co? Komu fandí? Cože? Ještě nemám, sorry. Že až se sloučil, tak měl oblíbence. A jaký je ten pirát, dobrý? Jo, ten je skvělečku. A odpadl někdo novej? Nebo se drží jo? Zatím nic. Jak jako novej? No tak oni vždycky tam odpadávali teďka jeden za druhým, tak jestli někdo novej odpadl, jo, nebo jestli... Jo, ne... Myslíš, že by to zdali. Zatím se už nezručil. Dobré, no. Dobré. Tak myslím si, že tam budou zase nějací... Adepti, který to byl chtít vzdát. Teď jsem se díval, teď na mě vyskočila jenom ta baba na té kmenovce, jak řekla, že to nezvládá, že musí jít za svou kočkou. Jako některý ty lidi to tam mají jako v hlavě docela srovnaný, víš co, tak ty jdeš na nějakou takovou reality show, na ostrov, tak jasně, že prostě se ti no, bude ti chybět rodina, nebo bude ti chybět něco život, ale tak kvůli tomu tam jedeš, ne? A ne, že no, po 14 dnech už si dom. No, to by bylo bez vůbec piva a bez cigára. Našel nějaký tabák, abys tam udělal svoji tu. Bych tam pohovil kokosy, vole. No, piráta možná. To bych asi nedal, no, ty vole. Jídlo a neřestí. Kdyby to moje jídlo, no, je to blbý. No, a jít piva jsou napič. Taká úplně nepodstatná věc, víš, jak pivo. To není pivo, tak to nejde. Úplně, Staňo, musíme běžet na můj život. Ne, já nemám pivo. Tady na mě jdou. Pošli mi jeho? Kdyby to, kdyby měli ty... Kdyby tady brz. No. Vypadá. Kdyby byly ty souboje o odměny, no. A bylo tam pivo, tak Staně vyhraje sám svoj. Jo, no. Úplně, jako tým jsme se rozhodli, že Staně bude soutěžit sám, a opět ten zvuk z Discord. Přesně. No počkej, já s takovou plusový body nebudu. No to ne, no. Jako já jsem tady dole a potřebuju nějakou lepší zbraň. Ty jsou sami... LMG here. Au. S kama? Z vrchu. Nevidím právě. Vy tam ne, tam byl celý tým. Pojď sem. Co to je za zbraně tady, to je hruza.
Kebadu, ale. Já už jdu. Já mám tady, víš. Jo, jo. Běžte, běžte. Jsem právě na skuteru. Co? Nevím, ale někdo po mně střílá. Stáně. Jsme dávali. Aha. Já jsem zkušel... Já, snipu. Jak to střílí. Zítra jdete do té Prahy? Mm-mm. Ne? Tady jsou v baráku. Jo, běžím. Kde? Tady v tom baráku. Tak jen tam hodím škrátku. Tady nahoře? A, dobře, chybuji. V tom baráku teda. Co se tady ještě dělí? Tam je tam. Au, au, au. No tak ještě, že byli slabí. Jsou mrtví? Všichni? Jo, jo, no dva jsou určitě mrtví, ale nevím, třetího jsem neviděl. Dostaneme se na loadout? Pojďme, pojďme. Tady je. Kde? Na zelené. No. Jdeme zkusit? Jo, jo. Jo, on se dobrý, paní asi. Jošek si nechej, jestli máš dobré. Tady. Nemá nic, je crack. Jako neměl fakt nic. Kde? Je, co play? Ne. Já nemám nic. Au, tady je druhej, nějaký. Kde? To je bomba. Ne, to mě dostřílal. Tak ne, dobrý. Uberte zbraně. Mám. No jdem na ten loadout. Mám pak precision, takže když někdo bude down, tak řekněte. Ne, špatný loadout. To je špatně. Já jsem si vzal SBAčko, no. Nevadí. No. Tady? Tady ještě jeden ten, jo? Tady jsou dole. Druhý down. Jdu nahoru. Tady. Tady je. A tady jsou dole, jo? Já nevím, jestli to jsou ti sami, nebo volo to je někdo jiný. Jeden kripple. Crack, jeden. Druhý taky crack. Běží po mně. Jdu za Pavlem. Jdu za váma, já nevím, jestli to jsou ti sami. Vystřelí po nich dole? Ne. Ty
Já nevím, po kterých jste viděl, že? Jsem jim běžit mé vevnitř. Ale já jsem byl vevnitř, ale na druhé straně, protože jsem se ptal, jestli to jsou s námi, nebo to byl nový spot. To je těžko říct, co vidíš ty. No, protože jsem se směl mluvit, ale... A se to musí poslat. No a ten loadout zpátky. Tady asi umřu. Je tam čisto, jo? Když tak máme prachy, můžeme koupit... munition. No, obojí. Já se musím zdrhnout, já jsem úplně první. Jo. Na, Pavel? Super. A ještě munition hážu. To už chráníš. Oni nebyli silní ti. Jaci, ale... No, ale jestli tam byli teda ještě ti dva, jak jsem viděl já. Hoď mi prachy, Pavel, máme fire cell, já koupím ještě juvko. Bacha, bacha, bacha. UAV. Poskudu vás. Ani nemáš shoty? Ne. Jo, Staně vzal korunku, aha, tak to bude sranda teď. Kup shieldy tady, Staně. Kup si shieldy, no. Zpráva odebrána, Kubi, proč jsi odebral svoji zprávu? To je moc prostá. Asi je. Já ty... A ještě nevím, jak se to... Nemáš tam, jo? Tlačítko na to. To ne, asi jo, ale nestěl jsem. Je tak. Je to na X-ku, myslím. Já to mám na X-ku, no. Akorát musíme lutit ty. Tady jsou další platy. A jdeme lutit bedny, protože Staně má na sobě korunku. Uslyším tipky někde. Kubi, co jsi tam napsal za sprostěrnu? Tady jsou dole. Jo, jsou tam? No, byli tam. Down. Nice. Jeden. Nice, nice, nice. Kubi, kdo je tady má? Možná? No, to právě jo. No to není možné, ne. Má nic. Ne, ještě z druhé strany. Já tady nakupuji a píšu do chatu místo do Google. Dám Bůh ví, co si kupoval a zase prosím Jany. Platina dneska nebude asi. Měl jsi plusou, ne? Neměl jsem plus. Aspoň plus 10? Ne, nula jsem měl. Jej. Co jsem měl já? Chybí, 19. Chybí mi 100... 159 mi chybí. Jedna dobrá hra. Do platíny. Tak máme ještě hodinku, ne? Kolik je? U 20. No no, růžový slon. Nakupoval si, jo? Bestier. Co ten fotbal? Nikdo do chatu nepíše, co fotbal, tak se musím podívat. A furt prohráváme. Pak hrajeme zápas až 10.6. Je ještě dlouhá sezóna? Ten na Battle Pass? To někde napsané? Jo, jo. 7 dní.
Vlastně v červnu začíná to? V červnu začíná už mistrovství Evropy. Teď jsou kvalifikace, ne? No tak my už tam jsme jako na Euro 2024. A teď se hraje... No teď mají baráž, hrajou. Jo, teď hrajou baráž, no. Baráž a Gruzie, postup. Řecko jsou pencle teďka. Jo, Řecko, Gruzie, tak to se divím, ty vole, tak Gruzie, že to... Jsem myslel, že to Řecko... Jako Gruzie loni hrála taky dobře, ale... Jako nehrali špatně, oni tam mají toho dobrého... On hraje v Neapoli. Ukrajina, Island, to by nám nejradši za ten Island, když někdy minule tak pojebali. Jo, jo, Kajo, tak ty přáteláky většinou jsou takové, no, oni zkouší varianty. Uvidíme, hlavně na Euro není ostuda. Tady ty přáteláky, to mi je jedno docela. Já moc jim nedaří, ne, teďka poslední dobou. No, teď... To... Už je poslední roky, nic moc. Ale tak jako teďka máme tak nejstabilnější tým, jako za posledních třeba 5 let máme určitě jako nejlepší tým, co jsme měli. Mm-hmm. Jakože máme vyrovnané, víš, tu lavku, že když někoho vystřídá, že má koho vystřídat prostě a tak, no. Jo, no. Tak stejně on teďka zkouší a pak nevybere všechny, že na to Euro. Jo. No, uvidíme, jestli napíše. Laco Krejčí, druhá hrubka. No, ten Krejda je teďka špatný. Nedaří se mu vůbec. Já snad na to ani čumět nebudu. No já ty přáteláky taky nesleduju. Pro mě ty přáteláky nejsou nějak důležité, takže na to se nedívám. Tontrin. Sledující, to je nádhera. S ním si pokecám. Jak? Tontrin. A tak nevíš. O čínské polivce si s ním popovídám. Jak bych správně udělal. Co ty lidi zvukují? Skočíme v klobecku ještě. Yeah. Prep time's over. We got the green light. We're going to the war zone. Grab your gear. Island má nějaké dobré hráče, Mari? Island? Ne. Že teďka rupli ten IZL 4-1? No jako divím se tomu, jako ten Island dlouhodobě jako nehrál dobrý fotbal. Honduras porazili, Guatemala porazili. Jako jedou, no. Ale přiznám se, že z Islandu musel bych se podívat jako na sestavu. A nevybavil se teďka žádného Islandiana. Půjdem se mnou. Aha. Já jsem ve vzduchu ještě. Jo. Jo, tady už jsou. Jo, jsou tam, no. Tak, jdu rychlý. Tady jsou, no. Ve vodě tady jsou. Jeden něco dostal. Kde? Tady. Já jsem tady, víš, až. Jo, už zdrhlo.
Umrat to vám, no, to je scavenger. Tohle je tři, jo? No co? Ano. No, jdu tady dovnitř. Ty dveře tady? Někde po mě střílí, já nevím s kama. Staně jenom střílí, aby to nalákal lidi. Já jsem něco, já jsem něco chytl, hodil jsem to před sebe, nějak mě to zelektrizovalo. Jo. Tady bret? Nevím, co dělá. Jako za mě budeme mít to, no. Na loadout budeme mít. Už máme. Tak jdem na šok. Jo. A ještě staně? Tady, bacha. Na té střeše. Jo. Tady je. Máte dost platu? Jo. Nice. Tak jdeme. Zona. Tady. Byli tam, no. Jeden. A jdem do zóny. Jdem, tady má. Pojďte tady má. Ještě kamoš, jo. Taky jsem neviděl. Vůbec viděl do stříle. Záda ještě dostal? Jo. No tam. Ne. Kurva. Krakerem. Tady u nás, jo, nahoře. Oni jsou tady v tom baráku, jsou. Jdem tady do baráku. No, tam jsou. No, jedám. Nice. Druhej. Zleva na mě čumí. Jo. Vůbec nevím, kde. No, z vrchu jste věže, podle mě. Aha. Ne, z toho, z kostela. O. Ju. Lopaťák. Ten v tom kostele je kde? Furt tam jsou, je tam celý squad. Aha. No, přímo tam. Tím bych dostal dobře. Jo. Sletím. Enemies deployed. Counter UAV. Hostile Guardian is active. Gas is inbound.
za mnou jsou. Doplně. Mám pláty. No tady jsou. Na, já ti vyhodím, jestli chceš pláty, tady, na. Někde záda, z boku, au. Tady jo? Jo, je tam. Jo, jo, je tam. Ušel tady do baraku. A tady nahoře další, tady. Jo, jenom někdo zprava. Vůbec nevím. Musíme jít. Už jdou. Doplatujem se a hážeme smoky a jdem. Jsou nad náma, jo? Jdem, jdem, jdem. Nice. Celý tým dead. Že zabil všechny? No, vidíš, Krejda gol. Tak tam jsou další. Tady možná? Baráku před náma. Nic. Je tam, je tam. Já tam jdu. To počkej. Pojď Pavle, proč jsi tam zalezl, kurva? Jsme na staňu? Hlídej Pavel nebo hoď smoke, když tak. Nemám. Nemám platy. Tady na střeče. Já ti hodím staňu, na tady máš. U mě. Tady na střeče na modré bylo. Pro spodem. Podle mě. Je sám? Je sám. Nebo? Kroštěm. A, zóna, počkej, on vyběhne. Tak. Šel někoho mají nemá, ale bude tam někdo. Get to the safe zone. Tady je, u mě. A zprava na ně, dočumí. Kurva, jsem spadl dolů. Tady. Já jsem dole. Hej, nevím, je dole, no. Stojím s tam a byl. Tak, kámo, tady je, tady. Zezadu ještě. Nevadí. To byli dva. V klidu, já počkám. Goal creature 1-1, no vidíš Kajo, ty jsi na něho nadával, že dělá chyby. Ty vole, jak já se s tudma dostanu? Tady mu. Yes. Tam byl borec jeden schovaný, staň u tebe. Kde, kde? Nemá nic. Ne, pěkně. Jsem otevřel dveře a on stál. Označ prosím shop. Tam hnedka u tebe. No tam se nedostanu, to je dole. Aha. Tak, na
graveyard do jedně. Nebo až tady. Už je zóna, no. To si než tam možná. Michal pospíšil, jedem, no to víš, tak teď se dívej, vole, teď mě nahecoval, kuchtíč, vole, pojďme. Co jsi to hodil, Staňo, to jsi hodil ty? Já to jsem nehozil, já. Aha, to je zajímavé. Na dva maso. Jdu zkusit koupit toho Pavla, jo? Akce Beam. UAV, vidíme je. Miša, vidíš, jo? Ten dres. Bacha, tady je bomba. Nad náma, jo, borci? Au, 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 dostávám. Ještě nad náma tady jsou. Dobré, zónu máme a budeme mít zónu aj. Takže je to dobrý. Baka Precision, jo? Na. Pavel. A jdeme, jo? Jdeme se zónou, oni budou muset jít. Kurva, jsem se lekl. Je tam down? Nemám na B, jdem na shop koupit, pojď. Nemám prachy, ale. Já mám. Haš. Haš. No a neskáš, vole, haš. Ty jsi kokot, vole, dělej. No já to jebu, vole. Stavím. Jo. Ti mi to šlo, vole. Bacha, jo? Jdou. Jde to. Nazdar, Milan. Tady si vem ten náboj od nich. Tady? Kurec? Jeden. Crack. Dva tady jsou. Zdrhl do toho. Kde jsou? Tam do zóny zdrhl. Crack. Nemá nic. Down. Letí. Ještě někdo. Dva na dva, ještě někde. To já vím, co to bude, to budou cheat 3 podle mě. Ne, oni jsou ve vzduchu. Vamos! Mišo, vidíš, přišel a dali jsme pro tebe výhru, no. Mně se to nějak seklo, mě nešlo být výhru taky, vole. jak tam hopsal, víš jak. Přivěď prachy, jo. Hledo, chtěl to vytřepat jak prasátko. Hele, musí to šlo jako nějak. Bez koky. Teď už jsem v platině, je to dobrý. Už se nemusíš snažit. Už to můžu vypnout. Jak by řekl pořádný streamer, hype do chatu. Dejte tam hypey. Staňa dal hype. Ty vole, nice. Dostal jsem nějakou calling kartu. Kolik máte plus?
Dívám se. No já jsem neměl ani damage, ani killy, tady tu hru až ke konci si něco... 144, mně chybí... Mně chybí 15. Do platiny. Mně chybí... 13, ne, 23. Já jsem 129. Šest kilečku. To je ono. Kolik ti chybí? Platiny? 15. Uuu. Hlavně ale, já jsem se dneska na to díval, jak jsou ty minusy, víš? Když umřeš. No. A v platině máš? V platině kolik? Minus 4 za úmrtí. Aha. To už bolí docela. A jo. Protože skáčíš minus 39, že? To už není legrace. Jako nechápu ti, co padají z minus... Kolik to bylo? 280? A ještě mají minus 7 za každou úmrtí. Jako minus 7, to už je... Merda. To už je napováženo, jestli to zapneš tu hru nebo ne. Zapínám? Hoří nám emblem, takže teď musíme mít modrý a pak fialový. Za 3 dny po sobě. Jo, fialový se mi líbil. No, mám změnu operátora. Nechej si, já si to nechám. Chtěl by to nějaký pěkný skin, ale nic tady není. Jako tam, jako ve storu myslíš, nebo? No, jako... Ve storu jsou pěkný. Ve storu jsou, no. Ale jako i tady jsou hezké, mě se třeba líbí ty skiny, co mám já, ale to je z Battle Passu všechno. No právě. Musíš zainvestovat. Musíš zainvestovat. To jo. Tak těch 240 Kč by tě nezabila, ne? Na jeden Battle Pass koupit. Jeden oběd. No, tak si uděláš pak svačinu. Nebudu žrat. Tak to chodíš na hodně dobré obědy za 240. No tak jako v Praze, když to počítám. Je tak. Jo, jo. Jídlo, polívka. Aha. A 4 pivka k tomu. Cruze vyhrála. Fakt? Jistý. Mišo, seš tu ještě? Je hrozná zima. A on? Se mě tenhle podíval. Otočil oceánským. Otočil se a utíkal pryč. Nikam daleko. Jak on to úplně řekne, a já mám psa, a on se jmenuje Míša. A já s ním chodím na cvičáka. Tak, teď musí být win. Win nebo plus 15 aspoň. Ne, já potřebuji 23. OK. Ne, jo. A Saňo, ty už jsi silver kolik? Pak to zčeknem. Jako skočil jsem teďka do toho, ale nevím vůbec kolik. Do silver? Aha. Jo, to určitě musí být silver už. Warzone. Enemy activity will be high. Pič na kělečo. Saňa, ty jsi dal to pivo nebo ne? Dneska je NHL-ko, dneska budu. Jo, tak jasně, no. Živí to?
Že bys je nechal v ledničce. Ty třeba... Ale bys si nekupoval, kdyby to Mára nenapsal. No ale já jsem ti pak psal, jo, že to je... No tak ale pak no, tak to je jak vole, když... To jsi ještě nebyl v obchodě. To je pozdě. Už to měl v košíku. Pej, no, to pak. To už byl nahecovaný. Nasadil ponožky, půjde do toho obchodu. Jak kdyby tě chytla baba za lana a pak bys to rozmyslel, jak jsi na straně. Daj sem, jdem sem. Tady nemá nic. Ježíš, měl lepší zbraň, no. Holden Richard. Další Čech. Kdo je? Tady u mě někde. Už padá vole s tou. S čím? Teďka. No tak vždycky padáme s Davidkou. Já, akorát jako v té rozestřelbě spadáš s tím, co máš prostě nastaveno. No že to rozestřelovat? Ne, není. Ne, není, vole. A ty vole, tak já jsem dement. Tak to sorry. Ty lítáš, zabíjíš. No úplně. Staně, já ne, si myslím, že jste... Přes tu kilu Staně jede, budeš to taky teď. Rozvěřím. Tak to jo, tak to jo. Počkej, jdeme, ne. Tady. Já prostě na tu věž. A já skočím za baba. Jo. A střílej do všech. Tady máte selfka, jo? Jedna. Tak dobře přijde ten dřív mele, víš jak. Staně překvapený. Já potřebuji akorát zbraň a... Jeď tam. Kdo teď sleduje, napíše do chatu něco. Protože jsem z toho znepokojen. Někdo mířil na mě? Jo, jo. Okay. Dostala? Já jsem dostal taky sniper do hlavy. Aha. Oni jsou tady na střeše, no? Jo, ta zbraň vůbec nekope. Ta drží jak přibita. Jsou u mě? Asi. Down. Nice. Možná ho dojedu? Tak nedojedu. Jo, je tady. Kdo to házel? Je krek. Ale já se k němu nedostanu. Krek? Tady je dole, to je kurva. Jaj, mamo. Ale neřekl jsi to slovo, je to dobrý. Já jsem to chtěl vole zamaskovat, tak. Já z toho chci pnout. Kde byl Staňo? Tam někde u tebe dole? Jdem na loadout. Doufám, že se tam dostanem. 6 lidí. Au. Aha, on je tady. Ne. Umřu z toho. Hele, na to, že jsem tu přišel na skok, to docela držím. Začíná být sranda. Kubi, s náma je vždycky sranda. Hlavně ze Staňou, který nemluví zprostě, je sranda. A musí maskovat každé slovo, co řekne. Proto radši ani jo, no. Ne, mluv, ať je sranda. Teďka to přilákalo 5 lidí třeba. Je tady krásných 7. Tady máte platy.
kluci moji. A chcete i munici? Já si ho vyplat. Já jich mám tohle... Pry, Kuba, úplně si říkám, že je dneska nějaký klidný. Ty jsi mi vyhodil ty platy. Tady máš ty. Však ti může Pavel koupit, mám moc peněz. To, že ty jsi tady měl a ty jsi... Jo, já jsem je zničil, protože jsem vyhodil ten, já jsem myslel, že jste si vzali ten, víš, právě. Nevadí. Pavel ti koupí. Vůbec nevím, jste. Já vůbec nevím, kde jste. Já vůbec nevím, co po mně chcete. Vy se tady schoval. Já jsem furt ale minus 18, to není fair. Já 8, 4. Já stane dneska nějaký klidný, no. Ale co by zabanovali hned kaváru na začátku kary hry? Ne. Viděli jste teďka, tyhle věci ho nesledujete asi toho Novbyho, že? Že dostal ban. Že, a víš co udělal? Ne. Chcel z hotelového okna. Na lidi, nebo nevím jestli na lidi, ale chcela prostě a přijeli na něho policajti a nadýchal 2,9 promila. To je blázen. Úplně magor. Hlavně on jak přibral prostě úplně... A teďka zhubl, on zhubl 27 kilo teďka. Jo, vlastně jo, on já. Jsem, že cvičí. Cvičí a má ty tréninky, no. No tak už víš, prvná stavu, potřebuji přibrat. Objemovka. Já jdu objem. Skáčeš přešvěl, takže? Klokan Jack. To bylo hrozné, jak se mi ta vana, vole, tam giglova. To je to bylo tím trikem. Jsem si dal, vole, 3 minutky a nemohl jsem chodit na kolena, opravdu. Nemohl jsem chodit na kolena. Tady jsou, jo? Ve vnitři. Je down, dojeď ho, Staňo. Nice. Ježišmarja, úplně mrtvý. Kopek. To tam, no. Vaka, jo, tady je to. Oni zdrhli asi. Jo, jsou nahoře nad náma. Aha. Ty vole, já zkusím. Jo, tady je. Suplej. Jdám mrtvej. Nice. Minus 8. Či někdo? Jo. Ale ten podle mě není nad náma, ale. Nevím. Tady. Jo, jsou nad náma. Jsou taky nahoře. A někdo tady není nahoře. Není no, ale je tady bountyna, jo, na nás. Na tebe, u tebe je Pavel už bountyna úplně. Tam je tam soborci. Jeden je křiplej. Nice. Tady na střeše. Jde. Nemá nic, jako jak jim, že tak vole zabít. Někdo trpuje? Tady? A ještě jeden tady. Je krek. Nemá nic. Kde? Tady dole, ale on... Jako něco málo dostal. Jako nahitováno. Tady je? Down? Nice. Tady barec. Down. Má tam když tak... munici, no mít. Je crack, barec? Jo. Tady je celý tým, jo? Třeba ve skupu mě střelilo.
Tady, tady. Jo, jo, jo. Je krek jeden. Já jim tam hodím tu kápku. Musí jít dolů. Tady jsou, jo? Pod náma? Ne, no, nemá nic. Ne, nemá nic, nemá nic. Ani, pojď Pavel, nemá fakt nic. A jeden se zvedá tady za rohem, za tebou. Já. Já jsem jim malém ustřílil oba. Nice. Shop tady, hned dole je shop, jo, tak mě, počkej, já ještě můžu letět vlastně. Žijte staňa, se zde teda. Ještě, ne, já nemůžu, běžte mě koupit dolů, máte prachy na mě. Jo. Jo. Tak zatrubu ještě. Nice, nice, bacha, jo, jsou tam borci už, já se jdu na věci nahoru. Au, tak, zas vole. Pomůžu a někdo drpoval. Stihneme ještě jako vystaňu? Jo, stihneme, no, ale já potřebuju... Já nevím, jak se... Nevím, jak pak vyjedu nahoru. No, nevyjedem nahoru. Já potřebuju... No, já ti tam hodím smoky. Nemám smoky. Tam někdo šel. Bacha záda? Jo. Bacha, bacha, bacha. Jako zůstal bych na té střeše. Lete někdo. Jo, jo, tady, tady. Down. Mrtvej. Down? Jo, jo. On bude mít selfko, no. On by jinak umřel už. Musí taky bylo. Ne! Nemá nic za... Za tebou je Pavel. On tady ještě číhal, ty vole. Platina. Je tam platina, tak krása. Plně na co jsem dneska chtěl. Já mám GO 2, no. GO 2? Jo. Mm-hmm. Kolik ti chybí do trojky? Já jsem teďka jsem to měl promo. Aha. Do trojky mi chybí moc. A Staňo, ty jsi však na tom. Silver 2. Silver 2. A do trojky ti chybí hodně? 300. Jo. Yeah. Oj. Platinka. Platinko prostírej. Pěkně platinom a je úroveň 2. No za chvilku, Kuby, budeš úroveň 3. Určitě. Počkej, kde to bylo? Tady. Podle čeho se to?
podle zpráv. Kolik člověk napíše zpráv. Úroveň. Počet bodů, které vaši diváci získají, se tak. Ten počítač jim stejně nejede. Zapínám. Do kolika ti budete hrát? Do těch 10? Ne, do půl. Do půl? Poslední. Tak ok, tak poslední. No jo, už to svítí smaragdově. Mhm. Hezká barvička. Ale chtěl bych ten iridescent. To se mi líbí. Iridescent, tam je. Iridescent se mi líbí. Skill division. To top 250 taky v pohodě. Jo. Tak na to se můžeme jenom dívat. I na ten iridescent, i na crimson. Diamond asi no, se dá, ne? Jako dá asi jo, asi si myslím, že je to reálné, ale jako do konce sezóny už nedám určitě Diamond. Za 7 dní? Nebo kolik říkal, 9? No, jak to funguje při tom resetu? Když zpátky no, do bronze? Jo, myslím, že tady jdeš zpátky hned do... No, ne! Já půjdu do Silver určitě. Protože vím, že jsem minule to až začínal, nezačínal jsem od bronzu. Mm-hmm. Tak to je jak v Apexu, ne? Tam taky nezačínáš hned od... Tam, když jsi už víš, tak nezačínáš od bronzu, ne? Začínáš třeba od Silveru 1. No, já nevím, jestli to měnili. Aha. No, nepamatuju si, jak to tam bylo. Kulník. Ale víš, když jsem byl... Co jsem byl? Mám většinu platina. Tak zpátky to házelo asi do Silveru, ne, stejně? To nevím. Kurník, přišel jsem na jednu hru a nakonec dám celý stream. Blázen. Blázne. Tak to má být, Kuby. No, ještě zítra dám stream a... Ve čtvrtek už ne, no, až v neděli zase. V neděli dám úplně nějaký mega psychodlouhý. Maraton. Aha. To dělají ty maratony. Jo, dělají, no, to je masakr, ty vole. 7denní maraton. Jo. Ne, teďka byl rekord 17 dní. Nějaká streamerka, 17 dní, ty vole. Buď na tátě, jak spíš. No však oni to tak dělají, že? A lidi posílají prostě prachy za to, že se dívají, že spí, vole. Až si tam to, ale typ nahlas. Jo, nahlas, no. Je strašidelné. Hlavně nemáš jako soukromý život, no. Mm. Ale vydělají si na tom brutalitu. We're headed to the war zone. Get geared up and stand by. Stand by. Jo, teď můžeš střílet jak chceš, jak drak. Ty tady nestřílej s tím sniperem. Plesk. Mm-hmm.
Neměnil to RAM 7 místo toho SBAčka. Může bych zkusil snipu teďka? Může by. Tak já teďka můžu být minus kolik chci, že? Já mám chráněné ty tři chráněné hry. Takže sice jako budu minus, ale... Jo no, doufám. Hráme 4, jo teďka. Nevím kam, nevím kam jít. Tady je bountina. Kdybych šel tady. Tady budem trošku safe. Tam není žádný jako sice ten a... A to si říkají ti druzí asi, ať se tam letěl. Aha, jo. Tak pojďme tam, tam je to safe, no už tam letí. Tak počkat, tak jdem tady. Já už jsem tady, vole. Tak jdem. Tak co mám dělat? Jdem zastaně, jo. Tady jsou červené bedny, jo? Já vidím. Oborci už mají zbraně, jo, bacha. Jeden down. Direct play. Dojel jsem ho. Vidíme? Jo, tady. Je krek. Ale nevím, kde je. Nice. No, už jsem jenom minus 31. Jo, tak dávej. Nice. Dávej, bere všechno, co můžeš. Když tak mám tady to. Tady je. Je down? Počkej, on se zvedá. Zvedám se, kryjte mě, prosím. Hej, nejde trefit. Nešel trefit? Aha. Ne. To byla rychlá hra. To mi říkej. Tak to musíme dát ještě jednu, ale. Sedně to by začíná v kolik to? Hokej. O půlnoci. A to do té doby jako vydrží, že jo? Jo, už tak jedu asi měsíc. A ty máš dobře, že můžeš stavat pozdě, no? Mhm. To já bych čítal. Zítra nemusí na kanceláři. Nemusíš? Jak to? No. Řekni to tady na streamu. to nepoznáš po hlase? Ne. Taky nemocnej. Aha. Zvedavý, do kdy tam bude radím zítra. To je. No tak, do 12. Pojede. Ale ty tam taky nemusíš jít, Pavel, nebo musíš? Jo. Musím. Až hlavně i potřebu. Jo, zajistit internet. Co jsi říkal? Zajistit internet, říkám. Jo, no, jsou nervy s tím. Hlavně tady byl dneska ještě borec, když tady obcházel ty byty. Tím, že tady zařizují nový, nevím co, jaký internet.
A jestli se může podívat, jaký tady máme internet. Aha. No, tak pojďte dál. Že už tady byl i váš kolega, tak se můžete podívat to druhé. Ale, aha, my tady nemáme ty data, říkám, aha, v pohodě. Jsem tady uklízel, cvičím. On se mi tady snažil prodat ten internet, říkám, no. Že ne, že ten majitel to tady nechce. Aha. Nic, takže děkuju. Pím, tak škoda. Ty vyzvou boty, bylo tady asi 2 minuty a šel vše pak pryč. Co už, no? My máme ten měkký gauč, že? A vy můžete posadit tady do gauče? To se propadlo, ne? Pohodě. Ne, říkám, jasně v pohodě. A nevím, jestli z něho ještě vylezete. Posadil tam za pult, jo. Jako máte nějaký hodně měkký, jo? No, je. Budeme teďka měnit. Jsme kupovali takový improvizor. Jasně, jasně. Nějaké známé. Nějaké nové studio. Tak. Sniper. Bílá smrt. Scope, který rychleji zaměřuje? No, Delta Forge. Jo? No. To máš ADS-ko jak blázen. No pojď, pojď, pojď. Čemu ti to bylo? Blázen. Ty máš ten na té snipě ten základní, že asi? Jo. Jako ten taky není špatný, tento ADS má taky docela rychle, ale ta Delta Forge tam má úplně brutální. Jo. Sice nevidíš tak... Jo, sice s tím nevidíš tak daleko, ale tady to vůbec nepotřebuješ na tom mapu, tím líp právě. Kde jsou všichni moji lidé? Tři lidi, už to upadá. Všichni jdou spadat. Tři lidi teďka. Musel mít drunk stream. A nejvíc bylo 9. Dneska. Jo, dneska 9, nejvíc. Ale je to průběžně také 9, 5, teďka jsou 3 sice. Nevím, kdo označil někdo, ne? No, označil jsem, ale já jsem jenom tak klikl. Aha, tak jdem tady někam dozadu. Tam letí nejméně lidí zatím. Tady neletěl nikdo na tu zelenou. Jako drunk stream chci dát, až udělám 500 odběratelů. Jo. Takže to dám a pak bude drunk stream, až dám 1000. Nebo až chytneš slinu. Ne, to ne. To budu tak jako... Měl volat drunk stream od nuly. To je má drunk stream každý. Stáňa, zapl jsem stream, drunk. Drunk stream od každý. Prizvádl jsem to. Ne, dneska ne. A tak když jste si o to řekli. Tam ten jeden vout. Teď si jen dobrý. Ty nerozbij tady ty okna. Musím. Jdem tady. Nad náma? Jo, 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 jsem.
Pleco? Další? Z druhé strany házeli. Ještě furt, jo? Bacha, padají. A ještě z druhé strany, hej, tak co to je? Tady vám jdou. Jo, můžu dozat. Tam čupíš na tom stavu. No tak počkej, tady šel barec, že? Tak já jsem měl trošku jako strachy. Vidíš někde se, jo? Tady máte selko, jo? Pojďte si vzít jednu z vás. Yes, sir. Tady padá. Padá. Druhej. Třetí. Pacem. Třetí, jen tři slova. Nemáme na laudat ještě, tady slyším bednu, ale... Tak pojďme polutit bednu. Rebedí. Tady jo, už bacha. Tak je, pojďme koupit loadout, ne 12 za půl. Jde down. Je mrtvej. Já se platuju. Down. Nice, ty vole, stáně dobrá. To byla dobrá jízda. No, naboje. Tak pojďte tady. Naboje jsou tady vevnitř, že? Staně nahoře. Tam. Pojďme koupit to. Máme peníze, pojďme si koupit ten loadout. Pau, děkuju. Hažu ho tady, jo? Tak teď jsem skočil, jo. Může mě někdo zvednout? Jo, jo. Zvedneme se to. Někdo mě dojde. Já loadout už je koupenej, takže koupej, kupuj to, koupej. To vykoupu. Já, já. Někdo dropuje? Ou. Nevím odkud. Z kama? Jo, z toho, z majaku. Z majaku. Bylo, tady. Ty vole, bacha. No, ty vole, to jsem mrtvej. No, pojď. Co tam furt na tom majaku, čo měl tam? Co? To ten jak trefuje. Blázen. Přes stěnu. To se nedostanu já teďka přes stěnu. Bacha, jo? Od dveří, co nejde. Jako v klidu, pak máme tady tu skočku, takže zůstal bych tady. Jo, zajdi kopy, když tak, no. Mi říkej, tam máš... Jo, pátý, osm. Tak já si kopím jenom pro sebe jeden. Pavel, koupi. Mám. Chce hodit? Jo. Tomáš Chory, 4 minuty po příchodu dává na 2-1, to je ono, Tomáš Chory, to je on. Sice já ho nemám hrát jako hráče, potřebuji takový kolo hnat, ale jako goly umí dávat, no, bohužel. Takže, jako ten by na to euro měl jet.
Kajo, a kdo to komentuje? Bosak? Nebo kdo to komentuje, ten zápas? Jestli bosák, tak ten ho musí vychvalit zase do nebe úplně. Tak to vypadá, jsou tam? No, jako tady je furt jeden. Crack? Jako v zádech nikoho nemáme, je to dobrý. A, moc brzy. No, musíme teďka vymyslet, kam poletíme. Já bych letěl sem, jestli tady nikdo nebude. Aha, tak do zóny poletíme rovnou. Tady. A nebo tady zkusit střechu, no. Tady nějak letěl. Jo. Střecha volná. Jo, dobře, tak jdem za Staňou. Tady? Crack? Crack? Tak. Kdybych se trefil, tak by to bylo parádní. Já jsem tam dvakrát crackl, no ale to je nic, že? Bacha, tady? Střecha? Jako zónu máme dobrou. Tam padali borci. Down. O, tak ten co dostal. Jež, no už je mrtvej. Dostal mě úplně jako hlavu. Jen čistě a nashledanou. Tam jsou borci vzadu. Bylo pěkné teď. Čumí mě někdo? Tady. Někdo záda čuměl právě. Tam? Tak Pavel. Ze záda, no tady někde. Jo, někde záda, ale nevím kde. Zrovna se taky na něho mířil. Tady? Crack? Au. Bacha, snipa. Kde? V boku. Budou musel jít. Bacha, jo, tam to budou ti snipaři z toho. Tady máte masku, jo, někdo? Tady dole? Já mám. Jo, tam je dole. Ne. Tady jsou? Já dávám ten smoke, jo? Já nemám ploty. Karek jeden. Tady. Už si chci dostat k nám? Musí jít. Jsem mrtvý. Jsou tři dole pro vama. No, tam nejdem. Teď nemůžu. Ne. Jo.
nevím, jestli jsme tam dostali, ale... Nevadí, akorát to, to vyšlo. Utíkám, dámy a pánové. Okej, okay. Co ty Staně, budeš ještě hrát? Klidně můžem ještě. Okej, okay. A dáme rankedy nebo klasiku? Klidně ranked. Okej. Okay. Je to roste. No, tak jo. Mě ne. Tak jo, Pavel, čau. 33. No já jsem neměl plusovat teďka, nebo možná jo. Akorát Pavel musí lívnout. Ale možná kdybychom se napili na tebe, tak bude mít slabší lobby. Já si myslím, že oni to mají s tím silnějším. Ale zkus. Jo, to já zkusím, já se odplním. Tak. A zkus na ranked zapnout. A uvidíme. To udělá. No, tam ještě ze dvě hry aspoň. Já tady mám kamo zamek, takže mi to, nevím, jestli mi to nejde. No mělo by to jít. Čekej. Jsi to poslal? Jo, tak ty musíš jít do toho. Na boku máš takovou nabídku, tak dej Warzone. Ty jsi říkat na té hlavní stránce totiž, takže na boku máš takovou nabídku, takové... Úplně na boku obrazovky. Máš takové obdélníčky. No. A tam musíš vybrat Warzone. Ne, vlevo jsem říkal. Vlevo, ještě úplně doleva na obrazovku, ať vidím. Jo, a tam máš ty kurva, ty obdélníky. Úplně vlevo na monitoru, úplně na kraji obrazovky. Jo. Já tam. Jo, a dáš Warzone. A teďka dáš... Ukaž. Jak to máš? No, jde zkusit Battle Royale a to pak sjedeš. Tak. Já teďka zkusím dolů. Resident Evil Trios. Ještě. Tak úplně nahoru, věď? A tady máš rankedy. Jo? Jo, to, aha. Tak. Vidíme. Já jsem se díval, no, že to vypil. Tak kdo tady ještě je v chatu? Napište něco. Jsem vidět, že tam jde na ten Island. A kolik tam byl kurz na ně? Ještě 6. 6, to je dost. Pink.
Kolika ty máš pivko druhé? Pivko. Co? Tři. Jdeš kotlo? Jo. No, tak ta skupina na to euro, to bude extrém. Nice. Enemy soldier incoming. All stations, we are green to go. Stand by for deployment. Ej, to si tady jdeš do toho kanclu teda. To jedu na ty. Na... Ček z tomu nadává. No. Na testy. Aha. Zkoušky, víš. Jo, jo. A to máš kde? No on
online, ale nejedu na Korakance takhle, spíš ne, jdu se připojit. Jo, jo, aha. No tam je označena bounty, ne? Jo. Dávám poslední hru a vypínám to, že chci vidět, jak budou odpadávat jen po druhém. No, Kuby, já možná taky asi dám poslední, no. Budu chrápat. Jsou tady. Bude u vás to máte čisté? Nemáme prašule na loadout. To je na chuj, jak hrajeme, no, s randomákem. Nechodí ta nama. O to máš co za skočky zítra? F-pu. Aha, tak to nevím co je. Jak máš úvěry a takové. Aha. Až to jsi teďka dělal nedávno, ne? Jo, tak to mám. Aha. Akorát fitné životy nemám. Jo. Poslední co mi chybí. Jo. Takže právě Pavel říkal, že jsi to udělal, víš tak. Jo. To už je poslední, já mám klid. Mhm. Tady něco buchlo, nevím jestli to byl náš? Já to on hodil shop. Tady na střeše. Home office to mám, anebo? Zítra jsem v práci, zítra mám odpolední. Kde? Za to stěnově. Tady, já za to. Tam je. Co to bylo? Tady je, pode mnou. Jo, slyším ho. Au. Kaj si ujel. Tady máme loadout, jo? Tak půjdeme si pro něj. Jo, ale oni budou tady v tom baráku ještě. Aha. Co myslím, ale to budou možná sám. Toho nezachráníme. Stav se na špatný bedny, jo. On je mrtvej. Tady dole. On padal na střechu. Nemám nic tam. Bacha, snipa. Já potřebuji tady dovnitř, pro tu munici.
na boju. Já jsem si nějak zaběhl. 2-1 hotová, ale fotbal je Karlovice a Heřminovi. Ty vole, baví se, já hraju s tím, se Staňou, ten je z Heřminova, vole, já hraju za Karlovice. Tak Kajo, teď nás urazil, vole. Tady jsou tipci. A tady jsou dva. Fakt? Nahoře? Tři vyběli, v tom podchodu. Aha. Na sekundu ještě. Mám koupený munition a armor potom. Když se pojď tady, můžeš za mnou nastane na to, do baráku. Kajo, a ty chodíš ještě se dívat na břidličnou, nebo tak? Na fotbaly? Nebo už ti to taky přestala bavit? Kde? Aha. Tady? Ne, střílejte ho. Já jsem mrtvej. Já se musím doplatovat. Já jsem u tebe hnedka. Já. Počkej, ono už půjde. Se musím přebit. Teď jsem normálně kamo omdlel malem. Když jsem se o tom vyspěl z těch stavek vidla Rimaře v neděli v Ruslavě na okrnávě a vykonal jsem se řekl, že... Dobře, tak už. Jo, tak husté, že furt chodíš, Kajo, no. Ty pytle, tak co jsem teď zahral? Tady? Au. Jsou tam tři. Mhm. Jde hajzl, no. Já se zabiju. No, to byl slušný multispray, no ale... Malem jsem, vole, dostal infarkt z toho. Nade mnou. Ne.
Ne, umřel jsem, musíte teďka přežít. Čtyři sekundy. Padla tam, no, borec. Nevím, jestli si můžu jít pro zbraně, nebo ne. Jo, ne, je tady, Mary. Aha. Tady je, aha. A dva jsou v tom červeném tom. Jo. A tady se vykoupili na shopu. Tyhle nevím, kam mám jít. Je to jako vážně? Tam? Pěkná hra. Teď umřu, ale. Já mám masku, já vás půjdu koupit. Okay. Aha, tak nepůjdu. Jak často týdně pouštíš stream? No, Kajo, snažím se jako každý den, ale někdy si musím dát volno a chci třeba udělat nějaké videjko na YouTube, takže... Takže teďka třeba dneska, včera jsem nestreamoval, dneska budu streamovat, teda budu streamovat a pak mám... Pak vlastně až v neděli, protože jedu pryč na celý víkend. Jo, ty to musíš stejně vypnout. Ne, musíš to vypnout. Co to vypnul? Nevypnul jsi, já tady jsem furt. No jo, ty jsi to vypnul sám, aha. Ty jsi vypnul jenom sám sebe. Nevadí. Já se nevyděsili jednu celou partu. Jo. A prostředce se jenom nebry. Kolik jsem měl kill? 6. Ok, budu čekovat loading na YouTube. Jo, ale já to vždycky dávám na to, na Instagram, na Facebook, ať lidi ví. Dobře, stejně tak asi končíme, ne? Pokačko, jak chceš. Dobré, zítra máš plánu co? No večer teoreticky můžem. Jo, takže se zase domluvíme zítra. Jasné, dobré. Tak zatím, přesadne. Měj se, čau. Kdo tady ještě v chatu? Kaja a Kuba určitě, že? Good job, pěkný večer. Jo, Kajo, díky moc, že jsi přišel. A když tak zítra zase tady budu zase 19.30, prostě to bude můj asi nejvíc klasický čas, pokud bude jako nějaká změna, tak vždycky dám vědět, ale vždycky 19.30 prostě. Jo, Kuby, tak zase zítra teda. Tak jo, tak končím, mějte se hezky, děkuji, že jste tady byli a zase zítra se uvidíme. Mějte se krásně.